Are you ready? Nejnovější zprávy ze světa i z domova. Poprvé za 52 let byl nervózní, popsala Kuberová poslední dny svého manžela. Nebudu číst detaily článku, dám k tomu jenom svůj komentář. Protože podle mě strašně snadný znásilnit mrtvolu pro své ideologické účely. Pokud nějakým způsobem se cítil pod tlakem, myslím si, že osobnost jako Kubera by to dal rozhodně najevo. Například by si zapálil 3 cigára naraz. Tohle to mě dostalo. Deník N píše, muslimská studentka již škola diskriminovala, když jí zakázala nosit čátek, už nechce pokračovat v soudním sporu. Její žalobu původně soudy zamítly. Vyhrála ale loni u nejvyššího soudu. Přesto kvůli vyhrožování nyní vzala žalobu zpět. Tady v tom jednom odstavci je tolik lží, dezinformací a tendenčních informací, že jsem to prostě nemohl nechat jen tak ladem. Takže bych to nějakým způsobem chtěl shrnout. Muslimská studentka již škola diskriminovala. Nediskriminovala, není to přímo dokázáno, protože o diskriminaci byly soudní jednání. Ona z těchto soudních jednání se stáhla. Tím pádem tato soudní jednání nemají žádný pravomocný rozsudek. Psal jsem do redakce tady těch dementů. A ti mi řekli, že existuje rozsudek nejvyššího soudu, tedy vyšší instance, který říká, že jí škola diskriminovala. Ale není to pravomocný rozsudek. Já bych se tím pádem mohl odvolávat na soudy nižších instancí, které naopak tvrdí něco jiného. A to je fakt, že neměla v pořádku dokumentaci o legálním pobytu v České republice. Bez této dokumentace nemůže žádný cizinec studovat na žádné české škole a ona tedy byla nucena na vlastní žádost tuto školu opustit. Takže ještě jednou, mělo to vypadat asi takhle. Muslimská studentka, která nebyla schopná do školy dodat papíry o legálním pobytu na českém území a následně se s ředitelkou střední zdravotnické školy soudila o údajnou diskriminaci, už nechce pokračovat v soudním sporu. Její žalobu původně soudy zamítly, vyhrála ale loni u nejvyššího soudu. Přesto kvůli jejím tvrzení o údajném vyhrožování nyní vzala žalobu zpět. Takhle by to mělo vypadat, jenomže Deník N bohužel nikdy takovou úroveň mít nebude, dámy a pánové. A máme tady další informaci. Mexická vláda posílá zpět tisíce ilegálních migrantů. Posílá je domů z obavy o šíření viru. Země málo testuje, přesto každý desátý známý jako nakažený umírá. 15 tisíc ku 15 stům. Další tisíce ilegálů však zůstávají v táborech neziskových organizací. Podle všeho se jedná mimo jiné i o ty, které dotáhly právě neziskovky, když hráli na city na Trumpa někdy před 3 lety, jestli si pamatujete. Tak ti tak většinou odchází zpět. Vida, že to jde a opravdu jde najít nějaká pozitiva ohledně viru. Další deník N. Politiky nesmím omezovat, ani když šíří lži, říká Češka, která ověřuje zprávy pro Facebook. Já jsem se z toho udělal výpisky, ale je to bohužel prémiový článek a já si tyhle ty držgrešle levičáků prostě předplácet kvůli jednomu článku nebudu. Moderátorka, nebo tady ta moderátorka chatu se píší tím, že dostává především předem vytipované weby, tím pádem má nějaký seznam dezinformačních webů, od kterých dostává vytipované informace a ty pak zhodnocuje. Nezhodnocuje všechny strany. Dokonce tady několikrát vpála to, že vyvrací lži, které například vyvrátili manipulátoři CZ. Tohle to dokazuje, že se jedná o naprosto jednoznačnou jednostrannou propagandu jednoho jediného správného názoru. Facebook nikterak nebude ověřovat lži z druhé strany, bude ověřovat jenom to, co ověřují manipulátoři CZ. Jedná se tak o naprosto jasné protlačování jediného správného názoru, demokracie jako prdel. Manipulátoři navíc velmi často lžou, což vám můžu ukázat někdy příště, i v mnoha článcích, které třeba sdílel Reflex, anebo jistí blogeři na iDnesu. Máme tady další zprávy. Čína chtěla údajně kladná vyjadřování od Němců ohledně řešení viru. Ti to ale odmítli. Zřejmě mají dost práce s kladným vyjadřováním o EU, to je můj komentář, jo? Tohle je však navíc důkaz, že Světová zdravotnická organizace zřejmě se pozitivně o řešení čínského viru Čínou nějakým způsobem vyjadřovala jenom na základě žádosti nebo nucení Číny.
Tohle toto jasně dokazuje, že ta Čína ten tlak nějakým způsobem vyvíjela. Samozřejmě to je jenom v její prospěch, nikdo nechce být ten, který za ten vir může. Nicméně si myslím, že kdyby přiznala chybu včas, v plném rozsahu, nemuseli jsme teďkon čekat, až otevřel hospodu a vy místo poslouchání tohohle ksichtu jste mohli třeba sedět někde u piva, ale budiš, dejme tomu. Pak tady mám ještě jednu takovou malou ukázku mediální nebo spíš politické manipulace, co se týče migrace v Německu. Pustím vám video a vy si můžete udělat obrázek sami, je to s titulkama. Zkusím to nějakým způsobem okomentovat. Tohle to jsou od 1000 do 1500 dětí, které Německo a další evropské země mohou vzít. Každopádně tady jasně hovoří o tom, že se jedná o lidi, kteří jsou mladší 14 let a nemají rodiče. Vpravo vidíte realitu, je ten vlevo, tak to je nějaký zelený kokot, předpokládám, který to řekl 12.3. a 15.4. vidíte realitu, kterou jsem odkazal mimochodem minulý týden. Handelt es sich solche, die entweder wegen einer schweren Erkrankung dringend behandlungsbedürftig sind oder unbegleitet jünger als 14 Jahre sind, die meisten davon Mädchen. Es geht Většina z nich jsou dívky. Minulém týdnu jsem počítal dívky a napočítal jsem v té první skupině jednu. Nevím, jestli je tohleto většina, každopádně to asi pošleme do matematických a fakult, aby slovo většina nyní mohli hodnotit slovem 1 z 20. Tak. Pak tady mám další informaci. Vláda se škrtá podporu solární energie na minimum splňující příkazy Evropské komise a zahájí přípravy ke stavbě 5. bloku Dukovan. Je škoda, že musím poslouchat nějaká minima od králů z Brusele, to za prvý. A prostě bych se na ty solární balony jako vykašlal totálně, ať si komise dělá třeba pokutičku, anebo jak umí nejlépe vyjádří rezolutní nesouhlas. Nicméně solární baroni už nás stály 1 000 000 000 korun, myslím si, že stačilo. Tolik rychlý přehled zpráv a my se podíváme do diskuze, než začneme další téma.